Tak jedeme. Tak přátelé, někam jsme dorazili a vypadá to jako UFO, takže doufám, že budeme svědky, že to odlítne a odnese to sebou pár oveček nebo kraviček. Jsme někde v Teplicích, někde na vršku, úplně nahoře a musím říct, že to je naproti Doubravce, takže když bych to také obešel, tak tam bude ten hrad Doubravka, co jsme tam byli včera. Tak, a kdo si tipne, co je tady to veliký? Co to jenom může být? Jinak počasí fouká, je studený. Řekl bych, že je tady tak možná 6 stupňů. No, rozhodně to bude pod 10 stupněma. Zabralo to hoďku od té bezdomová a jelikož jsme nahoře na kopci a přestože to fouká, tak než začne pršet, tak musíme pustit drona rychle, protože v dešti už by tady moc toho nenalítal. No a pro ty, co nevědí, co to je, tak to je údajně vodojem. Jo, tati. Vodojem, který vypadá jako UFO. Tak.
jsme přišli k nějakému památníku. Tady ta cedule už tady neexistuje. Takže ta už je pryč. Ale je tady napsaný 2. srpna 1762. A potom tady jsou na kamenu jména, takže to jsou možná nějaký panovníci, kteří tady byli. Protože to vypadá, že to jsou jména nějakých panovníků. No. A to nahoře se nedá přečíst, to je zase tak blbě bílou barvou. Tady je to český, většinou to je německý, ale tady je to český. Pěkně to tady fouká. No. Věrní a věční obyvatelé okresu Bílina. Aha. A pak to je německy, asi. To je německy. Nenastydnou mi tady záda. Ale to, co tady vidím na zemi, to je převážně německý jména. Vypadá, že to je spíš německý všechno. Nebo vládku asi co lidi tady žili. No. 1762. Byli ještě rytíři, ne? Tak přátelé, snažíme se dostat do Uhelného dolu. Je teda vidět jenom z vrchu, ale co nás tady překvapilo, byla tady ta obrovská stěna, která nám blokuje cestu a snažíme se právě někam dostat. Je to docela komplikovaný. Tady ten skurvený plot taky mohl být na mapě. Prdel. Nemám plot, viď? Tyba, ty překračovat tyhle ty stromy, tyba. Prdel. Tady asi někdo venčí psy. Tak Google... Vacha, Google zklamal, neukazuje ploty. Hele, je vidět, že máme dobrodružství v krvi. Ty vole, pojďte se, co jsme našli. My jsme našli čín... Ty vole, co se lek. Tady má dráty elektrický. Ty vole, to je fakt divoký prase. Ale on to může přeskočit, ne? No, může. A on se bojí, on tam má elektriku. Já se dostal ráno. No. Hele, to by nám mohl ublížit, viď? On napadá, jo, oni jsou divoký. Tenhle ten je nějaký celý nervózní. Ty vole, divoký prasata. Ale docela síl, a nemá... Ale celý... Ty vole, on je celý nějaký nervózní, hele. Ty jdeme odsaď, ty jsi nějaký agresivní. Padáme odsaď, já tady nechci. Ale já ten čumákem se toho dotknu, já nevím, co tam je prout. On se bojí, ale já jdu odsaď, protože já fakt jako nechci tady zdrhat před prasetem. Ty vole. No, ten šedivý je nějaký agresivní. Ale jako, jestli s náma chce pop... To si chce s náma popovídat, nebo co? Ale co bychom dělali na tohle? Ty krávo. Agresivní prase. To jsem ještě nežral. Přátelé, teď jsme přijeli do Uhelného lomu. A kde asi se zásobují tamhle ty elektrárny, co jsou vzadu. Našli jsme tenhle ten takový tajný zakopaný vchod. A mu takhle ukážu zahrabaný. Paráda. A já jdu si sem pustit drona. Už je takový čas, takový počasí, že by to mohlo projít v pořádku. Nikdo tady snad otrát nebude, tam je vzádu, úplně vzádu, to je obrovská skála. Tam se chystáme zítra ráno. A takhle vypadá ten celý lom a uvidíme, jaký tady bude signál, jak tady bude fachat z pohledu drona. To by mohlo být zajímavý, že jo? Takže kam, lezím tady držku, ale a ukážu, jak to tady vypadá. Tady to ještě funguje, všichni tady makají. Takže taky vypadá lomík. No a než zase se chce, tak já vám tady
na hraju droníka. Tak přátelé, rozhodli jsme se, že dneska zakončíme den ještě na boření
Takže jdeme nahoru na Bořeň. Je to rázná chůze 20 minut, pomalá chůze 40 minut. Ale nevím, jestli tam pustím drona, protože dneska je ukrutný vítr. A i v tom dolu, co jste viděli, už mi to dalo zabrat. Takže jdeme na to, 30 minut nahoru a možná 20 minut dolů. A bude to docela krutý výšla, protože to je síla. Tak, jsme ušli asi půl kiláku. Vidíme teda skálu nad náma. A údajně to je ještě kilák. Na vrchol. Je to hodně strmý východ. Nahoru. Výšlap. A kdybyste sem chtěli jet, tak se na to připravte. No, jdeme dál. Ještě jeden kilometr, to je nějaký dlouhý tati, ne? On říkal od toho, ten dole říkal kilometr a půl. No. Kilometr a půl. Od spoda, od tý hospody říkal. Aha. To bude můj nejrychlejší kilometr a půl. Přesně tak. Šest koleček na tom, na školním hřišti. Neprší. Takže prší. Tak. To se ještě nejsme na vrchu. Začíná trochu krápat. Ale teda výhled je pěkný. Jo. Za chvíli budeme v mraci. Naučná stezka Bořeň, tyhle. To je sice hezký, že mají tady kytičky. Vidím, že vystoupil zkratkou. Jdeme to zkratkou. Asi ne. My jsme si rozbili nohy. Tyjo. České skály. Paráda. Bořeň, tyjo. Já i zbořím. Tady máš ty doly. Tyjo. Tak tady nějaký pohádky, tyjo. No, hustý. Tady mají být zřejmě nějaký kytky. My půjdeme stejnou cestou dolů, viď? Tady to musí být super, když nasněží a vzít si sáňky, viď? Jaký pekáč, ale... No. On to tady někdo vybíhá, tyjo. Pan běžec.
To tady určitě ten pán běhá každý den, hele. Je to pravda. Tady máme taky vyhlídku na druhé straně, viď? Tak. Wow. Tati, to by se s ním podívat. Tady je to hustý jako. Tady běháte každý den? Poprvý, jo? To je síla teda. Neskutečná věžka, vidím, že dron to tady nepřežije, takže radši opouštět nebudem, protože to tady neskutečně fouká. Tam se na to hrabe Las Vegas. Česká příroda, to je ono. 70 na krku. Tyjo. Tyjo, tak já doufám, že už jsme nahoře. Depak. To mi ani neříkej. Já jdu pořád nahoru, ale má to konce. Síla. Pěkná vyhlídka, no. Tak si to zaškrtněte. Mějte se. No hurá, ale bacha, ať nespadneš teď. Ty vole, máš nějakou vlajku? A chtěl by to naší, špačkovou. Špačková vlajka. V létě to bylo všecko zalitý sluncem. Tak jsme tady. Ty vole. Síla. Metry, jak jsi vysoko. Helejte, drona pouště nebudu, strašně to tu fouká. Bohužel by se mu ztratil. Tak si to užívejte z drona. Teda z drona, ty vole. Z GoPro. 540 metrů. metrů. No, slušný, ty.
Přátelé, hrozně tu fouká, je tu zima a trošku prší, takže odsaď mizíme. Mějte se krásně, já jdu do hajzlu.